Vítáme vás v showroomu naší firmy J&L Guitars. Já se jmenuji Pepa Štěpánek, tohle je Lukáš Martínek. A my bychom vám dneska rádi představili kytaru Fender Telecaster, speciální edice Pink Paisley z roku 1969. Jedná se o jeden z nejraditnějších modelů povrchové úpravy konce 60. let. A kdy Fender přišel s takovou revoluční myšlenkou použít samolepící tapetu místo klasického laku. A ty kytary byly nabízeny ve dvou povrchových úpravách. To se jmenuje Red Paisley podle katalogu. Zdomácnilo spíš označení Pink Paisley podle toho, že ty kytary jsou opravdu tady pod tím pickguardem růžové a ne červené. A ta druhá varianta povrchové úpravy byla Blue Flower, která je možná ještě o něco vzácnější, nicméně kytar s touhletou povrchovou úpravou se vyrobilo zhruba tak 100, možná 200, není to úplně přesně zdokumentované, některá čísla hovoří dokonce jenom asi o 75 kusech. Možná je taky zajímavý, že tenhle model si vyráběl skutečně jenom rok, což je přesně tak, strašně málo. Na přelomu roku 68 a 69. Nahrál jsi mi dobře. Tahle varianta je právě jedna z těch prvních z roku 68, která ještě má jednokusý krk s lepeným hmatníkem z javoru. Ty kytary, které se vyráběly v roce 69, mají takzvaný skunk stripe tady vzadu, takový ořechový proužek a tahle varianta je, dejme tomu, více vyhledávaná mezi sběrateli i mezi hráči, protože má specifičtější zvuk tím, že má lepený javorový hmatník. A i to líp vypadá, že tady není známka ta koncovka. Ještě velké množství z těch kytar bylo vyrobeno v továrně s Bigsby tremolem, které taky trošku snižuje tu sběratelskou hodnotu. Takže tady tenhle exemplář je v podstatě taková jakoby áčková verze, která nemá Bigsby a má prostě lepený javorový hmatník. Takže z těch všech variant Red Paisley je tohle vlastně nejvzácnější. Když mluvíš o kvalitách téhle kytary, tak myslím, že je dobrý zmínit její stav, protože tím, jak je tato specifická úprava jako vlastně komplikovaná, tak většina těch nástrojů se vyznačuje tím, že ta tapeta už je odlepená, je to vlastně papír nalepený na dřevu, když to zjednoduším, takže jsou docela velké plochy úplně odlepený a ta povrchová úprava je úplně zničená. Přesně tak, tahle kytara je fakt ve velmi dobrém stavu, je komplet originál, kromě pražců, což je v podstatě normální, aby se na tu kytaru dalo hrát a je tady nějaký takový jako, tady na tom kragu jsou takové jako hráčské otisky vidět, kde lidi nejradši hráli, v jakých polohách, ale v podstatě je to v takovém jakoby příjemným reliku. Nikde se ta kytara neodlepuje nebo neodlupuje ve větších plochách, přesně jak tady Pepa zmínil, to je celkem běžný. Chybí tady, respektive ne, že by chyběl, ale je tady trošku zamáčknutý jeden z těch vodičů strun, ale to není nic zásadního, jak ní originál pouzdro dobové, přesně z toho roku. A navíc ta kytara teda fantasticky hraje, což teda baví nás. A když tady mluvíme o tom, jak je ta kytara raritní, tak má i hezký příběh, jak vlastně vstoupila do toho hudebního života. Říká se, že když Fender přišel s tímhle nápadem udělat takovou hippie kytaru, tak přemýšlel, jak by ji zviditelnil a oslovil tehdy slavného kytaristu Jamese Bartona, který hrál třeba s Elvisem Presley, ale i s dalšími slavnými jmény, jako je třeba Frank Sinatra a dále. Byl to studiový kytarista, který fungoval v LA 30 let na vrcholu scény a dali mu tohle kytaru. On byl z toho trochu rozpačitý, protože ta povrchová úprava je hodně výrazná a předpokládám, že tehdy byla ještě taková výraznější, svítivější a měl narůžovělejší a byl rozpačitý z toho, že by si vzal takovouhle kytaru, která mohla působit zvláštním dojmem. Hodně jinak, než bylo tehdy obvyklý. Ale
dostal jí, tak si ji vzal na show s Elvisem Presleym do Las Vegas a vzal si na jeden ten koncert a byl z toho sám trochu nervózní, co si to vzal na ten koncert a údajně po té show se ho zavolal Elvis Presley. On z toho byl takový nervózní, jestli bude pokáraný, co si to vzal za kytaru. Ale stalo se opak, že Elvis mu řekl, jako, to je super kytara, na tu hraj. A tím pádem se tahle kytara Pink Paisley stala vlastně synonymem pro kytaru Jamesa Bartona a ten její příběh je celý spjatý s tímhle jménem. O několik dekád později firma Fender začala vyrábět dokonce signature model James Barton. Který byl v podstatě na základě té povrchové úpravy udělaný, takže akorát byl tmavší, nebo černý, takový jako černozlatý. Z dnešních kytaristů, kdybychom se měli vzpomenout na někoho, kdo ji používá, tak je třeba legendární countryový muzikant a zpěvák Brad Paisley. Tam je docela zajímavá shoda jmén. On se jmenuje Paisley a zároveň hraje na kytaru, která má takovou povrchovou úpravu Paisley. Takže Brad Paisley. Tak my jsme si ještě dovolili ozvláštnit ten balíček kytary tímto kombem. Taky značky Fender. Jedná se o model Princeton Reverb. Je to v podstatě v dnešní době takový jako svatý grál zesilovačů z té doby poloviny 60. let. A je to aparát, který jako opravdu definoval ten zvuk elektrické kytary a do dneška je strašně vyhledávaný. A je to díky tomu, že má perfektní velikost, takovou jako přenosnou dobře, není zas až tak strašně hlasitý a má jednoduché ovládání a v dnešní době v podstatě je to určitě jako nejvyhledávanější model z celé té řady Fender zesilovačů, kterou Fender vyráběl. My mu říkáme, že je to kombo, znamená kombinace vlastně zesilovače a reproduktoru, je to všechno v jedné krabici. A téhle řadě říkáme blackface, protože ten panel nahoře je černý a tenhle model se vyráběl mezi lety 64 a 67. Předtím vypadal trošku jinak a později vypadal trochu jinak. A pro kytaristy vlastně je to ideální kombinace váhy, velikosti a výkonu. Výkon tohohle komba je 12 W, myslím, a je tam 10palcový reproduktor. Je dostatečně hlasitý na to, aby se na to dal uhrát středně velký sál a zároveň se dá přenést v ruce. Takže ho používají jak studioví kytaristi, tak se používá naživo a tak je na něm zajímavý to, že je hodně univerzální, že se na něj dá hrát muzika od jazzu, country, alternativa, ale i jako rocková muzika. Takže je to určitě jedno z nejuniverzálnějších kytarových komb, který se vyrábí. A nějak takhle mohl vypadat setík kytaristy v roce 69, když šel někdo na koncert, tak to mohlo vypadat nějak přesně takhle. Měl takovouhle kytaru, když to byl buď milovník Elvise Presleyho, anebo hippie kytarista a dost pravděpodobně k tomu měl takovýhle kombíčko.